Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u třetího videa, nebo spíše let's play ze hry FIFA 14 a zrovna se koukáte na moji základní sestavu. A dneska si samozřejmě zahrajeme Ultimate Team pro změnu a asi nemusím představovat moji základní sestavu a rovnou se na to vrhneme. Hrajou proti Panathinaikosu, myslím, nepamatuju si to přesně. Jo, Panathinaikos, ne, ani to nepřeču, dobře, nevadí. Mají ale jenom 3 hvězdičky, což se mi zdá jako nějaký divný, ale dobře, nevadí. Hraju venku, je to teda poloprofesionální tým a nebudeme se tady zdržovat nějakou zdržovačkou a já to rovnou zapnu, myslím, že se nějak podaří, tak. Úvod nechám samozřejmě mému kolegovi frajerovi. Cílem by pro ně mělo být udržení příslušnosti v soutěži. Pak se na to vrhám. Úspěchem pak postu výš. Naše týmy opravdu neuvěřitelně nastupují, kameraman je asi ožralý, protože hejbal kamerou. A ten už vypadá střízlivě, dokonce i chodil. Základní sestavy nás nezajímají a už se na to rovnou vrhneme. Já doufám, že dneska mi to vyjde, nebo aspoň tenhle zápas, dneska jsem zatím vyhrál 2 zápasy ze 3, jeden jsem pak prohrál, ale to byla světová třída a to fakt nešlo. Dostal jsem jeden náhodný gol z rohu, Ibai Gomez, můj oblíbený útočník, který to takhle vždycky zatáhne, to byl foul, jasná penalta. Cože, to nebyla penalta. OK, fajn, nevadí. To se mi nějak nezdá teda, ale dobře. Pojď. Ho, výborně David Villa. Ale potom už bohužel na míč nedošáhnul. Ale on to zvládne, on je to frajer David Villa a výborně Herrera. Pojď, Tomáš, co stihneš? Ou, dobře ty kámo, výborně Villa. Ou. Počkat. Tak, pokračujeme tam, kde jsme skončili a akorát, že já by sem nic nějak usekalo sem zdá, nebo já nevím, co s tím je. A už by to mělo být v pohodě. Nevím proč, ale když jsem točil, když byly ty 2 díly po sobě, tak ono mi to prostě šlo a potom najednou z ničeho nic se mi ta hra 2x za sebou vypla během zápasu a já vůbec nevím, čím to je. Jenom se prostě sekla a nešlo to, přitom počítač mám pořád stejný, jo, ale jaký faul? Se mi nějak nezdá teda, jako jo. Ale OK, no, dobře. Oh, frajírek, no jo, co mi? Oh, to nakonec bylo docela nebezpečný, ale pořád se mi to nějak nezdá. Co je kalibrace videa? Aha, asi nic. Herní nastavení něco, jo dobře, takže tady v tom už asi nic nenastavím, OK, nevadí. Tak jo, jdeme hrát. Jo, doufám, že tady to video bude použitelné, protože jsem zdá, jsem to nějak... Nevím, no, co s tím je, ale... Bude to v pořádku, já tomu věřím. David Villa, nebo aspoň myslím, že to David, ale... Kdo to Tomáš Villa? Nepamatuju si jejich jména. David Villa, škoda, že to na něj neprošlo, to mohl být krásný gól, kdyby to prošlo. Mark Bartra, Mark Bartra, jo, to jsou jména. Krásně to udělal, ale David Villa, vystřelí! To byl roh, to bylo tečovaný. Ano, přesně tak. Najdeme Puyola. Ou, to jsem asi trošku přetáhnul. Ale pojď stejně, škoda. Já vůbec nevím, jak mám kopat trohy, nebo spíš nevím, jak mám hlavičkovat. To je pro mě takový docela obtížný. Pojď, vybojuj, dobře. David Villa vybojoval míč. A Villa do šance, nedává gól. Ou, to je škoda. Sergio Bisket nahrává do offsideu. Ne, ne. A tady David Villa. Viděli jsme, že vyskočil, škoda. Šlo, ale stejně ho nedokázal. To bylo opravdu ofus. Tak pojď ty kapíno, kaptáne, nebo jak si říkáš, frére. Mark Bartra, ale Puyol tady hlídku je úplně bezvadně. Samozřejmě mi to zase vybojoval. David Villa. Pojď nahraj. Dobrá zimrony.
No, oni tam zase přiběhli, hajzlové. To, ou, nějaká dobrá klička, ne? Fréří tady. Frajírek nějaký namachrovaný. Ideola. Uvidíme, co teď vymyslí. Jo, jich tam mám strašně moc těch hráčů. Ou, teďkon to bylo hodně nepříjemný. Co s tím je? Já vůbec netuším, co s tím je. Ach jo. Tak co myslíš, Beňate? Psech je blízké, co bohužel nic dál. André Herrera. Ale to by měl být out pro mě. Co myslíš? Ne jo. Takhle jsem vyskočil asi úplně zbytečně. Taky... Ježišmarja. Co jsem měl mít? Nano. Ty... jsem dělal asi trošičku vedle. Ale už jsem se odnaučil docela faulovat, což beru jako docela dobrý pokrok. To jde ven. Cože, on to... To je nějaký... Jak to jako udělal? To je nějaký úplně totální skill nebo ekr. Tak co vyjá, co myslíš? Zasekneme, ano, parádně. A Sergio Busquets je v šanci! Sergio Busquets! Tohle faul nebyl dobře, uznávám. To jsem měl udělat s tím něco trošku lepší, ale oni jsou prostě dobrý v té obraně. Mark Batra. To jsem špatně nahrál. Já jsem nějaká strašná nubka, potom co jsem to asi, já nevím, takový dva měsíce jsem to nehrál, si myslím určitě, nebo to ne, tak měsíc no. Občas jsem si dal zápas, ale jako mi nic moc hraní to nebylo. Jako André Herrera. No to spíš záleží na tom, jak hrát tu úroveň, no. Potom třeba to začátečníka je to opravdu hodně lehký ta hra. Ale tak už potom na tu světovou třídu to fakt nejde zase už jo. Tak potom dostávám opravdu na zadek. Pak pojď Vila, už dáme gol, hoši, už dáme gol, už je 38. minuta. Ideální čas na gol. Nebo ne. No jo, to je kopáč, úplně. Pojď, hezky zezadu si to rozehrajem, hoši. Půjde to obrátí na Beňata. Balenciaga. Co to je? To bylo... Jsem se ukopnil. Sergio Busquets. Vystřel! Ale docela dobrá střela, ne? No, musím to zkoušet takhle častěji, se mi zdá. Vždycky s tím balonem jdu až přímo jakoby do gólu. Ale pomyslím jsem tady, že se ve Fier dají taky dávat góly tím, že budu střílet z dálky. A protože my ty golmany jsou na ty střely z dálky dobrý, ne? Sergio Busquets. Potom se budu hrát tak, že to pořád budu střílet a nakonec ten gol nedám. Já se znám, já jsem... Co ty, to se tady s tím točíš uprostřed? No jo, no. Pak přišel fotbalista ukopnul ti to, co kam? Rozběhni se! Jo, David Vila! O, oh, penalta! Teď mě podkosil! Ach jo, já jsem měl vystřelit. Já jsem... Taky FIFA profesionální hráč. Konec prvního poločasu. Super, úžasný. Tak pojď, jdeme dál. Lagos, Ibai Gomez. Na Vilu. A Vila to tady roztáhne, pěkně, ou, dobře ho udělal. Krásná zasekávačka. Pojď. Dobre, pojď, to je gol. Není! No! Minulý zápas jsem dal takhle úplně nádherný gol, ale vlastně to bylo z dorážky, vlastně jsem střílel a pak tomu z dorážky, to je krásný gol, to tam zavisl do šibenice, že jo, ale to se to nějak nepovedlo, ne? Jsem se bál, abych to nepřestřelil, ale komunec to dal moc malý, frajírek, super. Pojole, už si dneska po druhý minul balon, co to s tebou je? No proto. Tohle je statistika střeleckých pokusů. Ale co ty tady zase děláš za kašpara? Beňat. Tady to je David Villa.
David Villa jde do úniku. A gól! David Villa dává gól na 1-0 v 53. minutě. Už jsem se bál, že to nedám a nakonec tak nějak se štěstím, vlastně mu to, no to bylo štěstí jak svině. No se nezdá, ale dal jsem to hodně špatně. David Villa, prostě kvalitní útočník, jo. Já jsem fauloval, jo, se nějak nezdá, že jsem fauloval, hele, jako co to tady na mě zkoušíte, fréři. Ježíš, kam to nahráváš? Ty jsi na úplně křivej, ne? Tohle nemá, no, to by nemohlo být. Doma nechytají, no, protože já jsem si myslel. Na koho to rozehrem? Třeba tamhle, na to frajítka uprostřed. Diego Lopez vybijí. Tomáš, dobře jsi to prodloužil, ale bohužel na nikomu. Super. David Villa. Co to bylo za přírok? Můžeš mi to vysvětlit? Pojď, škoda, že jsi to nestih. Už jsem tam viděl takovou krásnou kolmici. A nakonec to nic nebylo. Tohle je pro Ibai Gomeze. Výstnost centruji, ale to je špatný centr. Už nevím ani centrovat, já jsem prostě špatný v té FIFA, nevím, proč to mám hrát. Ale vy jste si vlastně o to video říkali, jak na Skypeu, taky jsem četl nějaký zprávy na YouTube trošku. Já tam moc neodpovídám na tom YouTube, protože je to tam strašně nepřehledný. Ale na Skypeu jste mi pár lidí psali, no, aby jsem udělal video z FIFA. A tohle mohl být zase krásný gol. Pojď. Vystřel. Centru, a pojď do gólu, pojď. Ne, to si děláte srandu už. Břevno. Ježíš Maria. To si děláte srandu, ne? Jak můžu trefit břevno? Tak pojď. Sergio Biskete, já tě vystřídám, jestli budeš hrát tak podle tušku. Já musím vystřídat svoje útočníky, protože oni koukám, že David Villa už je úplně mrtvej. Vystřídáme ho za tadyhle mojí nováčkovskou hvězdu. A to je tady ten Kolunga. Jaká nějaká Kolunga. Nebudu to řešit, to je jeho jméno. A opět. Beňat. Beňat. Pojď do vápna, pojď do centr. A proč si do toho nešel? Můžeš mi říct, Gomezi, proč si nešel do toho balonu? To si mohl dát krásný gol a zvýšit na 2-0, víš to, kámo? Asi nevíš, co? Střídání, David Villa jde dolů a Adrián Kolunga nahoru. Jak nečekané. Nacentruj to, tohle, zase, jejich obránci jsou všude, ale já dostávám góly jenom hlavou. Já nevím bránit třeba rohy, ale tak... Herrera vystřel zase o krok později, co já tam vždycky dělám. Hráči v té FIFA mají tak dobrý zpracování. Jak to, že udělal krok a najednou mi vypíchnul balon, to je nějaký skill, ne? Nebo co si jako myslíte? Vy frajeři. Dobře, pojď. Nedostaň! Já teď dělám nějaký blbosti s golmanem, já vedu ale zatím jenom 1-0. Ještě jeden gol by to chtělo. Sergio Bisket. Pojď. Pojď mu to tam, ale ne takhle, no. Takhle to opět ničemu. Ještě vystřídáme ty druhý dva útočníky. Ježíš Maria, co já tady vždycky nakliknu, je co špatně. Pojď. Tak jo, vystřídáme Velu, vystřídáme za Cuenca a Perotyho, vystřídáme za Gomeze. Tak, budeme mít čerstvé síly, hezky, v útoku a už nám to určitě půjde. Ty to nakopni, Pujole. Docela dobrý. Nakop, krásný balonek, škoda, že tam někdo nebyl, ale nakonec. Sergio Bisket u mě bojuje o balón.
Oh, dobře. Herrera. Fakt nemůžu se spomenout toho křesné jméno. Pojď Vela. Gol. Co to bylo za šmodlo tohleto? No to jsme není ani možný. Carlos Vela. Já si to myslel. To Carlos Vela. Pojďte na půjlo! Oh, tady machuje s nůžkama, co? Jej. Tohle je amatérský, já bych si to měl dafat na nějakého amatéra, protože tady to mi nemůže projít, když hru na poloprofesionál. Oh, dobře, ale dobře ty kámo, ale tomu odcentruj. A tohle bude gól! Víte, já neumím hlavičkou, zase prostě byl kousek na. 87. minuta, už se blížíme ke konci videa. Pojď, ještě jeden gol. Pokusím se ho tam nějak dostat do té brány jejich dementní. Pojď. Beňate zaboju a vyboju balon. Mě nesmím dostat ten gol. To by mě mrzelo. Oh, foul. To byl jasný foul. Je, tady to mohl být foul, tak na červenou. Ježišmarja, teď on dostanu gol v 89. minutě. Nedostanu, dobrý. To by bylo docela hodně špatný. Ou, výborný zákrok. Ne, proč jsi to tolik překonal? Máš štěstí, Kolunga. Kolungo, pojď! Kolunga! Tomu trošku lítlo, ale to neulítlo mě, ale jemu přísahám, že to byl on a ne já. Jo, on to vyrazil, aha. Já jsem si říkal, že to šlo do brány, a ne jakoby, že to nešlo až tak vedle, tak špatný zase nejsem. A teď už je konec, co mě nenechá rozehrát roh. OK, takže já se s vámi pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa, mějte se, čus.